Halo? Čau, čau. Zdravíčko, chlapci. Včera máme louko, OK, zapínám to. Jako co třeba je fajn, tak je to, že Mou mi zase pomáhá. Yasuo. Jsem mu napsal, co se stalo a mu napsal, že čeká na odpověď z Twitch stafáka. A poslal mi Prejge. Jako Yasuo, kámo, tady má úplně jinou komunitu, protože je to anglický stream, jak se mi snaží víc pomoct, kámo, než naši streameři. No jako já vím, že oni říkají, že prostě mi nemůžou nějak pomoct, ale podle mě prostě nějak to aspoň zkusit, víš co. Já si prostě nechci věřit, kámo, že nikdo z našich streamerů nemá žádný kontakt, kámo, žádný prostě. I já mám kontakt na týpka z Twitche, jenomže mě neodepisuje. Já jsem napsal naposled, že mě zajímá ten dual banu, protože jsem dostal na krabse. Protože jsem můj screen na to mi neodepsal vůbec. Ono je těžké se postavit za někoho, když by se tím poškodili taky. Bojí se, ale pí***, kámo, jak by si poškodili tím, že by se zeptali, proč mám já dual banu. Tak to nefunguje, kámo. Funguje to, ne, kámo. Čem myslíte si, že kdyby se někdo z velkých CZSK streamerů zeptal někoho na Twitchi, mohl by se zeptat, proč má můj kolega ban, že by se jako nějak poškodili no, sebe. Čet no tak, ty vole. Čet když to udělal i Yasuo, tedy mě vůbec neznám, mohl by se nám tak, je to úplně fuk, OK. No by se poškodil, se spíš tak, že si posadí konkurence. Jo, ale já to jakoby chápu, že jo, protože třeba Twitch je něco jiného než YouTube. Protože na YouTube třeba jeden konzument, jeden divák, dokáže zlídnout videa třeba klidně od 5 tvůrců. Ale na Twitchi, když všichni streamují ve stejný čas, tak si jakoby v tu danou chvíli konkurujou. Dává to smysl, že jo? Když to jsme jakoby kolegové, tak prostě na Twitchi je to něco jiného než na YouTube, protože tam prostě ten divák může koukat jenom na jednoho streamera v jednu chvíli. A na YouTube třeba, když prostě i když někdo vydává každý den video, tak třeba vydává 20 minut kontentu, takže to může stínout. No prostě nepatřím do jejich skupinky, no, tak tě prostě snaží odstranit, že jo? A nepatřím kam do Streamer Mafie jako jediný z velkých českých streamerů. Jako jediný prostě nejsem pod metlou. Tak asi, že se jim to nelíbí, kámo. A vezmu takhle z runy, kámo. Přemýšlej, jestli budu potřebovat, kámo, Terasity. Asi ani ne, co mu a tak spít. Ty se s Mouem znáš nějak víc? Ne, ale já řeknu moji cestu k Mouovi, OK? Já jsem prostě Freeze, to určitě znáte, že jo? Tak Freeze dělá kouče 100 zlodějům, OK? A NA team. A Yasuo je content creator v 100. A oni spolu byli na večeře, já jsem se zase se bavil s Freezem ohledně téhle spolupráce a všeho. A Freeze se zeptal Moua, jestli by mi nemohl pomoct, takže díky Freezovi jsem se dostal k Mouovi. Já ještě Karab se to pojmenujeme, ale když se podíváš do popisku, tam je link, který a najde všechno. Hej, Libore, blávo, přestaň zpomalat. Chci to, že napíšete tu zprávu 10x, jsem rád, že já ji uvidím. Říkají ten chat tak klidnej, že doslova já přečtu každou zprávu. Musíš furt v angličtině, jo, to je úplně jedno. Třeba kam hodně lidí si myslel, že já jsem prostě streamoval v angličtině kvůli Twitchi, ale to je úplně jedno, Twitch si nemá absolutně nic společného. Twitch to tohle má těžce jako kámo, kdyby nebyl copyright na YouTube, kdyby tady nedostával žlutý dolary a cenzuru, tak by mi tady kámo reálně absolutně nic nechybělo. Absolutně nic, kámo. Jo, kámo, oni mě prostě pingou, když já jsem tady, kámo. Všechna naše Soraka, kámo, má je zabíjí. Čím si ty si, že to je chytrý, ho dajmnou. Nice, ty k***. Ty p***, nechápu, kámo, jak jsem to zvládl, ale nice. Ty p***, to byl teamwork. Vezmu si plátek, viď? Co by ne? Mám Jiránko ležící jeden z nejlepších streamerů, mám kontakt na borce, co dělá Twitch za pro, pomůže to? Jasně, že jo, tyhle, určitě to vyzkoušejte, chlapi, jestli můžete. Ale žádný bejty, ty ven, dávajte mi naději, chat. Jako mě by fakt zajímalo, chat, možná jako jsem něco fakt udělal, za to jsem mohl dostat ban, víš co? Jako je možný, že třeba dostanu kámo tu informaci a napíšou mi ten důvod, ale já fakt jako nespomínám si, kámo, za co bych mohl dostat ban reálně. Absolutně si nespomínám, kámo. Nic si nenapadá. Nepočítáte jakoby tamto, OK, že prostě jsem psal pak do Twitch chatu. Tam mám první prostě dostal vůbec ten ban na prvním místě. Easy. Vole. Jsem holuby, kámo. Je to bylo špatný. Proč je to mají climbim? Blázne. Už má asi Drakos. Pojďte.
pamatuješ si na Kubu? Honzo, omlouvám se, ale jak se nemůžeš zeptat, jestli si pamatuju na Jakuba. To je třeba nejpoužívanější jméno, kámo, musíš trošku, kámo, specifikovat, jako nevím, jestli myslíš Izomandiase, kámo, Facecuta, nevím vůbec. Kýma na šoutesa, chlapci, OP, 8 minutě, nebo 9. Easy frag. Ty pičo, ten damage, viděli jste to, chlapi? Čemu se potát svůj tým, OK. Mám teorii, že kontakty jsou v dnešní době nejvíc. Jo, to je pravda, ale to není jenom v dnešní době, to bylo vždycky podle mě, že prostě kontakty jsou nejcennější, co můžeš mít. To bylo i před 10 lety, před 20 podle mě. To se asi nezmění ani. Připadá mi, že přestáváš být lolko streamer, to není pravda. Já mám teďka špatně nastavený režim, že streamuju úplně nepravidelně. Ale nějak se to nastavím a zase to rozjedu. Co je ten damage, vidíte to? Ty toto! To je ono. Hele, Vojta mi ukradl bagetu. Máme draka, kámo. Čemu musím potát tenhle tým, OK. Mám 5-0. Krása. Kdože jsem přemýšlel nad tím, kámo, že bych žaloval Twitch, ale asi bych se neprohrál nakonec. Kdože jsem přemýšlel, kámo, co bych jim tam všechno vpálil, že jsem byl jejich partner, dali mi ban na rok, se mnou nekomunikovali, jakou, kámo, psychický ublížení na zdraví mi udělali. Těžce jsem to plánoval, kámo, jsem tady chodil do bazénu s cigárem v hubě. Aha! Aha. Já jsem dostal stůl, kámo, já jsem píčus. Byl to tady špatný. Mám jí. Easy shutdown. 14-15 taků dám, já pane, na mage ice. Jsem těžký keryčko, ještě těžký. Krása. Přežijí se goldů, kámo, taky. Kapse. Aha. Ten, kurva. Já to normálně potám, chlapce, já to normálně potám. Tohle je jungle effect svině. Tady to, tohle to. Krása, tanky, kámo. Myslím, že tady bude sever, kámo. Ale co pak? Na světě hra je tak OP, to je insane. Je 11 sekund, je drak. Já minulou pervu na YouTube jsem přežili, mi to i takhle půjde. Půjde, hele, já se koukal ty streamy, kámo, a prostě jak jsem měl furt žlutý a žlutý dolary, tak mi to furt víc a víc cenzuroval, furt víc, kámo, každým streamem. Kámo, já vím, že se o tom furt stěžuju učit, jo, ale ono to dělá fakt hrozně moc. To už by neměla být prohra, kámo, budu mít ten Demonic Imbery za chvilku, že by měl krásně skillovat se Sunfireou. Protože že na trovo je to špatný. Hele, protože trovo je ještě tak 100x menší jak YouTube ve streamování. A já asi tam budu dělat double streaming, že budu streamovat na dvou platformách. Protože proč ne, že jo? Aha, ta farmička, chlapci, vidíte to? To promluví. No. Jako vůbec nevím, no. To už jsou taky ale jenom konspirační teorie. No tak sežrát. Takže si myslíš, že jsi reálně udělal na tom streamu něco proti to? Protože jestli ne, tak ti dali banjem za to, že jsi risk pro značku. Ne, ale jsou to konspirační teorie, Filipe, já nevím, víš co, možná máš pravdu, já nevím, kámo, já nevím, prostě, já nevím. Víš co. Tak já si nemyslím, že to je za to, co říkáš, protože to by, kámo, reálně o dost víc streamerů už bylo píči. GG, chlapci, 9-0. A 25 snaků na Mage Ice. GG. Ne, já jsem to chci znatnější, proč se na Krapsovi musel mluvit anglicky a na tomhle kanále musíš. Protože to jsou úplně odlišní kanály, kámo. Tam to prostě nedovolí zákon. Tady streamuju, kámo, holko, svůj main. Ne, no, jakože myslel jsem, že bych třeba udělal stream na YouTube. Udělal bych tady, kámo.
hladový, kámo. Že se nenajím, dokud mi nedá, kámo, Twitch důvod.